Berto, co víš o perkocetu? Vím, že po třech práškách a kvasnicovým pivu dokážeš proběhnout s holým zadkem takobel. Proč se ptáš? Máma říká, že babička nesmí chovat to dítě, dokud ho bude zobat. Celkem moudrá zásada. Když upustíš jedno dítě, je z tebe pořád Herodes. A jak se ti líbí mít sestřičku? No, jí spí a kadí, zatím mě nenadchla. Přidej blbej sestřih a bude jako ty. No dovol, tenhle sestřih stál $9. Promiň. Navíc mi to Mimčo není podobný. A není podobný ani mámě, ani otčímovi. A komu je podobný? Je jako holčičí verze mýho táty. Holčičí verzí tvého táty je tvůj táta.